Hop. Udělám otyčku. Na střeše se nám směje. Hotovo. A jo, tyjo, to je hustý. To je, kdybych koukal na Akta X. Nemyslíš? Tamhle naproti bych se zabydlel, tam to nevypadá snad tak hrozně. Aspoň pro začátek, víš co, no. Tady je jedna loďka, tady je druhá loďka. To je ostrov, to zkusím objevit. Prasátko slyším. Já to musím objevit taky, no. O! A čítání? No, okay. Není to zas tak zlý. Kví, hrušku. No tím nic se mi nelíbí pořádně. Právě. Tady někdo? To stalo. Ježiš, já jsem mohl položit, no proto. Já to vezmu chybí takhle. Jedna bílá. Mně chybí jedna bílá vlna. Ano, prašivá. Ovce, pojďte sem. Holky. Syrový třeba. A druhou stranu. Oh. No si mě zatím nevšimá. Auš! Pěkná vesnice. Pěkná vesnice. A vodu pátem. Může. Snad se to tam vejde. Next. Tady tady to nejde, ne? No tady to je. Já to nemůžu přejmenovat. Nemůžu. Takže. A partner bude se. Sníberu. Aha, to je špatná cesta. Ne, já kamery bych stačí. Já vím, ale měl jsem dřevěnej, že jo? No tak, dřevěným asi těžko to vykopeš. No, co víš. Experti tak tomu dávají 10 z 5, tak to. To je mining, jak se patří, hele. Ale nebudu to těžit zatím. No. Jsou zatím tři. Ok, já se jdu podívat. Když teoreticky na enchant potřebuji, zatím si to nechám takhle. Takhle označím dvakrát. Pičo, to jsou rády jak svíně. Že? Hele, tady další. Hele. O. Mi přijde, jak kdybychom vlezli do jeskyně a schválně byli bůh. Já jsem ti říkal, že to tady někde bude. Ale jinej tu není, ne? Nevím. Kvílící. Co říkáš? Oh. Nádhera, viď? Pořád jsme v deep darku. To dál nevede. Pojď ty! Bacha. Dobrá rá. Co je? No co je? Co je? Hej, ale ten je mega velký, tady už by to mohlo být.
Hej. Normálně na pravo kouknu. Jeden, dva. Já vidím jeden. Tři, čtyři. Pět, šest. Rozsvěť, hoď to trošku na zem. Wow. Okay. Oni se... No, tak tyhle bych neničil, ty jsou... Kurde. Ty jsou vypustil, kámo. Ještě ne. Bude jednoduchý už. Jednoduchý, mám tím kádu, já jdu. Už bylo tak ráno. Malinko, no, se to nezdá. Tak, doma je doma, veď. Ty vole, to jo. Tak, já tuhle epizodu dneska ukončím. Ty pěkně.